Dneska tady máme Five Nights Tower Defense. Ano, dámy a pánové, tohle je comeback, můžete to vnímat jako můj návrat po dlouhé době, tak mě přivítejte lajkem, odběrem, tím, že si možná něco objednáte na porty.store. No a jdeme na to. Hele, za 100 dolarů si tady musím koupit nějakýho panáka, aby jsem měl tady v tom Tower Defense s čím pracovat. A hele, dostali jsme rare týpečka, takže hodně v klidu. Máme tady teda tyhle dva základní, Freddy a tady ten cupcake. Let's go. OK, jsme tady. Tady je exit a tady je vstup. Hele, musíme tady položit tyhle ty, no prostě Freddyho a ty ostatní týpky. A já už asi nemám peníze na to, abych tady položil dalšího. Nicméně, koukejte na to, zabije. Ono ho to nezabije. Počkej, co mám dělat? Já mám jenom 190 dolarů a já jsem potřebuju někam položit dalšího. Můžu ho vymazat tohodle. Počkej, já ho prodám. Výborně, a položím ho sem toho Freddyho. Dělej, zab ho. Yes, kamo, dal jsem to. Nevěřil jsem tomu, ale dal jsem to a tebe taky s dovolením prodám. Položím tě sem, ať tady můžeš konečně začít střílet. A já doufám, že to tady nějak zvládnu, že tady porazím tyhle dva. Zbylý. Super, budu tady toho muset zase prodat. Položit ho sem, ale teď, když tady toho prodám, tak už sem nebudu moc položit dalšího, ale dobrý, hele, dal jsem to a rovnou položím jednoho sem, skvělý. A to jsem ještě přemýšlel nad tím, že si dám obtížnost médium, kámo, kdybych si dal obtížnost médium, tak bych to nedal už vůbec. Každopádně tohohle zase můžu prodat, položím ho takhle sem, ať tady jsou dva naproti sobě, no a tyhle ty dva by to měly zvládnout, kámo, úplně na pohodu. Let's go, sleduj, jak jsme ho dali úplně v pohodě. Ji, že jsme v pohodě dali. Bonnie. Oh, Foxy, kámo, what the fuck? Doufám, že stačí, že mám tady ty dva týpky, není to nějaký boss? Možná je to nějaký boss. Hej, kámo, co když ho nezabijou? Yes, kámo, dali ho. Reálně jsem nečekal, že ho opravdu daj. Takže mám radost, to je první věc. Druhá věc, položím sem tady ten, nevím, prostě tady ten cupcake. Oh, kámo, tak ten ubírá docela dost, 70 na jednu ránu, to je hodně v klidu. Jezele, vypadá to, že už nebudeme muset prodávat vůbec nic. Jsme v pohodě, kámo. Máme tady tři foxy teďkon. Jo, to je zombie foxy, jsem se ani nevšim, že to je zombie foxy. Dobrý, hele, dáme, určitě se nám to nějak povede. Jo, počkej, já mám vlastně prachy, já si můžu dát další, dělej, sejmi to. Sejmi ho, výborně, super. Dobrý, já sem rovnou položím další tu věž z toho cupcakeu, dám ji třeba, nevím, sem, tak voilà, výborně. Počkej, já to můžu položit přímo na to, to asi nemůžu, hádám. Jo, sleduj to, jak to dávám úplně na pohodu, libový. Hele, já sem položím další věž, položím ji s dovolením takhle sem, tak výborně. Počkej, to jsem blbě položil, nemůžu to přesunout, asi ne, co? Nemůžu, to je jedno. Jo, počkej, já to můžu upgradeovat, já jsem na to úplně zapomněl. OK, upgrade na jednu tu věž stojí 1200 a já nemám 1200, budu mít 1200, teď budu mít 1200, výborně, takže já to upgradenu, výborně, a teď bychom měli mít větší dostřel, větší damage a tak dále a měli bychom střílet pravidelnějc, výborně, máme dalších 1200, takže upgrademe i tady tohodle. Oh, počkejte, nějaký boss, nebo co to tam bylo, ne, to tam jenom něco svítilo, a hele, už tady běhá Chika, čau Chiko, Chiquita, ahoj. A má v ruce cupcake. Já jsem si říkal, odkud znám ten cupcake. Ona ho vždycky drží v haxně. Dobrý, upgradeneme i tady tu věž, nebo tady ten cupcake. Podíváme se, jestli můžeme upgradenout tyhle dva. Můžeme je upgradenout, ale podle mě nemá smysl je upgradeovat, protože sem ani nedojdou ty ostatní animatronici, nebo zombie animatronici. Tak za 15 to můžu upgradeovat znova, tak já to upgradenu znova tady to. Až budu mít prachy, tak upgradenu i tohle. A hele, už tady běhají i foxy, nebo foxies, foxy, nevím, zombie foxy, prostě běhají tady foxové. Tak upgradenu tohle. Let's go, kámo, to je v pohodě. Já se tady můžu lehnout, můžu jenom koukat. Jak to tady za mě střílej. Já skipnu tady tu vlnu, protože pravděpodobně bychom to zabili. Ne, počkej, já jsem skipl to, jasně, chápu, že rovnou začnou je další. Dobrý, já ty vlny budu skipovat. Dobrý, upgradenu tohle, je to na max, upgradenu, to ne upgradenu, ale upgradenu tohle, to jsem zapomněl upgradenout, výborně. Kámo, čum na tu frontu. Hej, já se bojím, že to možná nedám. Kolik mám peněz? 800, hele, můžu tady když tak položit další věž. Já ji sem položím, aha, už nemůžu. To je maximum věží, který tady můžu mít. OK, hele, tak já aspoň upgradenu tady toho Freddyho dvakrát. Upgradenu i tady toho Freddyho dvakrát, ideálně. Aha, na to nemám lowe. Kamo, boss! What the fuck, kamo, čum na něj. Dobrý dubbing, bráško, 2000 životů, to dáme úplně na klid, sleduj. Lol, hej, úplně na pohodu, sleduj. A to ani nemusím upgradeovat tohleto, a let's go, mám nějaký věci. Půjdu do lobby a za peníze si koupím další postavičku. Kde to můžu koupit? Tady, jo, tady. Tak, máme 200 dolarů dokonce, OK, hele, zaplatíme si 100 dolarů a dostaneme, prosím. Oh, máme Chiku, a to je obyčejný. Nic moc, nebo to není úplně obyčejný, ano, je to obyčejný, tak nic. Hej, kdybychom dostali epic, tak by to bylo epic, byl bych velice nadšen, no, ale dostali jsme zase to basic. Bohužel, Porty, seš to ty, je to tvoje štěstí, nedá se nic dělat. Aspoň někdo má štěstí, teď mám na mysli vás, protože jsem se vrátil na tento kanál a brzy i na hlavní. Kámo, já jsem si zapomněl equipnout tu Chiku. Panebože, já doufám, že to zvládnu i bez toho. Dobrý, hele, víte, co udělám? Já udělám to, že tady položím věž, takhle přímo do prostřed. Aha, já na to nemám prachy na tu věž. Dobrý, tak sem položím Freddyho, doufám, že jsem je položil dobře. OK. Vypadá to, že...
Máme 400 dolarů a můžeme položit dalšího Freddyho. Wow, to je dobrý. Ne, není to vůbec dobrý. Dobrý, já ho položím sem a já budu doufat, že nám to vystačí, ale jo, vypadá to, že nám to vystačí. Dobrý, tady ten poslední Freddy to zachrání, když tak. Tak přeskočit wave dám ano. A za chvíli tady budu moct položit dalšího cupcakea, nebo dalšího prvního cupcakea. Položím ho takhle sem doprostřed. A výborně, máme na to prachy, dáme ho sem. Skvělý, doufám, že nám to bude stačit. Dobrý, skipovat to nebudu. No ale vypadá to, že nám to stačit nebude, kámo. Vůbec nám to nebude stačit. Já si musím položit Freddyho. Kámo, ne! Počkej, proč? Hej, kámo, oni jsou hrozně rychlí. A ještě to po mně chce, abych skipoval ty vlny. To snad ne, hele, víte co, počkej, já prodám tady toho Freddyho. Tebe nemůžu upgradenout, bohužel, nedá se nic dělat. Ale počkej, položím sem další tu věž, dám ji sem. Vypadá to, že to bude stačit. OK, super, super, super. Tak, máme 400 dolarů. 480 dolarů, potřebuju 800 na to, abych tady položil další věž. A máme to, výborně. Tak, já tu věž položím takhle sem. Děkujeme a myslím si, že teď by nám to mělo stačit a už by nám mělo stačit jenom upgradeovat ty věže. No a po případě ty Freddyky. Kamo, jak to mám říct v množném čísle? Freddyové, no prostě ty Freddy. Dobrý, upgradeneme tohle. Na to máme prachy, výborně. Mohl jsem upgradenout to uprostřed, ale nedá se nic dělat. Dobrý, dobrý. Krásně se na to kouká. Já tady nebudu dávat další věž, já když tak upgradenu další. A upgradenu tuhle, potom tu uprostřed. Hele, dobrý, tady tu upgradenu. Stačilo to, skvěle. Máme 780 dolarů. To nám nestačí na upgrade, bohužel zatím. A podle mě jsou tady ty Freddyci úplně zbytečně. Upgradeneme tohle. Bude nám to stačit tady na Foxy, výborně. Stačilo nám to na Foxy, tady na Bonnie's nám to taky bude stačit, doufám. Já říkám, jako kdybych měl na výběr, nemám prachy na to, abych tady upgradeoval něco dalšího. A to neplatí, ale pro tentokrát, protože teďkon ty prachy mám. Upgradenu tohle, má to větší dostřel, větší damage, no prostě větší všechno. Na jednu ránu tady dáváme ty Foxy. OK, hodně v pohodě. Tak hele, můžeme dát další upgrade, upgradenu tohle. Počkej, dáme to. Jo, dobrý, dáme to, v pohodě. Já mám vždycky strach úplně zbytečně, že to nedám. Ale hele, strach je to, co mě žene dál, co mě motivuje, abych nestagnoval. Co se týče téhle hry, teda minimálně. Dobrý, upgradenu tohle, to jsem zapomněl upgradenout. Má smysl, hele, víte co, já skipnu tu vlnu, já to skipnu a prostě to rašnu, prostě budu to skipovat od teď. Dáme to na max tohleto, skvělý, to máme na max, tady tu věž. Skipnu hned tu další vlnu, hele, budu všechny vlny skipovat, hele, máme 11. vlnu, skipnu i tuhletu. Výborně, upgradeneme tady tu věž, skvělý, děkujeme. Stejně tady máme maximum, takže ani další postavit nemůžeme. Takže dobře, utrácím svoje vydělané peníze. Tak skipneme tohle a možná bych mohl upgradenout i ty Freddyky, hele, když na to mám prachy. Upgradenu tohle toho na max, dobře, na max to neupgradenu, nemám na to prachy. Tohle upgradenu, tohle upgradenu. Kamo, ne, já to nedávám. Kamo, já to nedávám, nebudu skipovat další radši. Počkej, já to nedávám, to snad ne. Kamo, ne, já to nedávám. Ty ne, jak se sem dostávají tak rychle? Upgrade to, dělej, upgrade to. Dobrý, hele, kdyby tady nebyl ten Freddy, tak to asi úplně nedám. Dobrý, upgradenu i tebe, kámo. Tebe jsem vůbec neupgradenul. Hele, tady je poslední vlna, nebo předposlední vlna, a potom by tady měl být boss. Upgradenu tohodle. Hej, kámo, kolik jich tady je? To je úplně ranec. Hej, mám takový blbej pocit, že to možná nedám. Hele, nad tím nemůžu ani přemýšlet, nemůžu si do hlavy nechat vniknout takovýhle temný myšlenky, že bych to nedal. Dobrý, položíme dalšího, hej, kolik jich můžem položit. Nemůžu položit další věž? Nemůžu. Další věc už nemůžu, můžu jenom Freddy položit. Freddyho. Freddyky. Dobrý, upgradenu tohohle toho na max. Tohohle toho na max. A už tady máme bose. Let's go. Je to cupcake. Kamo, cupcake versus cupcake. Čum, jak ho zabijeme, nebude ani v první zatáčce, sleduj. Ani sem nedoběhne ke mně. Kamo, koukej. Koukej na to, jak to mám úplně vyexpený. Let's go. WTF, co to bylo za zvuk? Koukej, kámo, nová mapa. Nemáme prachy na to sem položit tohle, takže nevím, kam položím toho Freddyho. Já ho položím asi tady doprostřed, ať aspoň někdy něco dělá. Počkej, můžu položit dva. Kam dáme druhýho? Druhýho dáme sem. Budu doufat v to, že si poradí tady s těma ponískama, nebo nevím, jak. Kamo, já nevím, jak jinak jim mám říct množným číslem, než tou debilní zdrobnělinou. Zapte je. Dobrý. Dobrá práce, kolegové moji. Tebe prodám. Aha, počkej, takhle tě prodám. Tebe taky prodám. Tak, položíme sem věž za chvíli, doufám. Tak, počkej, tak máme tady věž a ta se o to snad postará. Počkej, já prodám, ne, počkej, tebe prodám. Kamo, ne, já jsem toho prodal moc. No, ten se o to nepostará, kámo, tady o to. To je, kámo, vpr... Zastřel ho! Kamo, ne! No dobrý, hele, sebrali mi 10 životů, snad to není takový problém. No, víš co, já tebe prodám, počkám si na to, až tady ta věc sestřelí nějakou tu boní a položím sem hned další věž. A to sem, výborně. Dobrý, mám tady dvě věže, to by snad mělo stačit. Prozatím, je, oni střílejí hrozně pomalu ty věže, ale zabíjejí na jednu ránu, to je dobrý. Dobrý, hele, položím sem Freddyho, aby to když tak doťuknul. Dobrý, dobrý, hele, vypadá to v pohodě, vypadá to v pohodě, velice v pohodě. Dobrý, tebe prodám, tak a položíme sem další věž a tu položíme takhle sem. Tak, super. Ojoj,
Ojojoj, už je tady Foxy. Kolikrát tady je? Zombie Foxy je tady několikrát. Chce to po mně, abych tady skipnul tu vlnu. Však kámo, to skoro nedám. Dělej, zap to. Kámo, ten Freddy to mohl zabít, ale bezbytečně ji nechal projít. Dobrý, hele, máme tady maximum věží, který tady můžeme mít. Já udělám to, že upgradenu tady tu věž hned, co budu mít prachy. Což $50 budeme mít za chvíli snad. Dobrý, výborně, upgradeneme to. Tak za další peníze tady položím Freddyho. Položím ho takhle sem. Skvělý. Vypadá to, že s těma Foxy si poradili ty věže úplně bez problému. Tak položíme sem dalšího Freddyho, sem položíme dalšího Freddyho, aby to takzvaně naťuknul na začátku. Naťuk. A tyhle věže dají potom takzvaný doťuk. Dobrý, hele, upgradeneme tady tu věž, až bude výplata. Ale výplatu máme. Výborně. Tak dáme sem zase Freddyho. A už to vypadá, že se nic nedostane k tomuto exitu, takže jsem spokojený, šťastný. Radši pro jistotu sem nějakého toho Freddyho na začátek nebo nakonec položím. Možná nás zachrání od toho nejhoršího. Tak upgradeneme tady tu věž. Hele, těch je tady ale ranec teďkon. Podle mě to nebude stačit. No, podle mě to nebude stačit. Hele, rychle jsem polož toho Freddyho. Budeme dělat jako, že nám to pomůže. Počkej, upgradeneme tady toho Freddyho. Upgradeneme i tady toho Freddyho. Kamo, ne. Neříkej mi, že to nedáme. My to musíme dát. Dobrý, dali jsme to, ale bylo to těsný. Hej, kamo, jich tady teďkon běhá ranec. Hej, to nemůžu stihnout tohle. Dělej, polož sem toho Freddyho. Kamo, ne. Upgradeni, výborně, máme to upgradenutý. Kamo, ne. My to nedáme, chápeš, že já to nedám? Dobrý, tady to jsem upgradenul. Možná jsem zachránil situaci jenom tím, že jsem to upgradenul. Ale dalšího Freddyho sem položíme. A těch Freddyů se můžeme pokládat asi ranec úplně, jakože nekonečno. Hej, kolikrát jsem v tom videu řekl ranec. Je vidět, že jsem dlouho netočil. OK, jdeme upgradenout další věž. Upgradeneme tady tu uprostřed, která má dostřel úplně všude skoro. Upgradeneme tady toho Freddyho, ať mu není líto, že není upgradovaný. Rovnou je tady ty na začátku, nebo ty na začátku, víte, co ty upgradovat nebudu teď, ty upgradenu, když tak potom na začátku dalšího kola. Prodám tady toho Freddyho, možná i tady toho na začátku a upgradenu tuhle věž. Sice jsem to asi nemusel dělat, protože ty peníze bych vydělal jinak, ale to nevadí. Tak upgradenu tebe, ty budeš tady na začátku. Tak upgradenu tebe, instantně hned tebe. No a nakonec tebe upgradenu tady. Dobrý, hele, za $2000 upgradeneme tady tu věž. A od teď už asi možná budu skipovat ty vlny, protože je to docela pomalý. Hned upgradeneme tady tu věž. Tak výborně, upgradeováno, skipneme vlnu a budeme skipovat každou vlnu od teď. Snad toho nebudeme litovat, ale hádám, že ne, nebo doufám, že ne. Hej, ale už tady běhají docela rychle. Už tady běhají mega rychle. Oh no, kámo, počkej, rychle upgradenu tady ty, dělej. Ne. Kámo, já to skipnul. Já to neměl skipovat. Já to vůbec neměl skipovat, kámo. Ne, dělej upgrade, upgrade. Dobrý. Máme to upgradenutý tady. A vůbec nestíhám ani mluvit do toho. Ale bylo to mega ofous tady. Naštěstí tam někdo nevběhnul teďkon. Jsme safe. Upgradenu tady ty Freddy. Skipl jsem jednu vlnu, kámo. A jak mi to zavařilo hnedkon. No a můžeme sem pokládat hnedkon další. Tak tebe dám taky na max. Super. Skipneme vlnu teďkon. Dáme tady tebe, tebe dáme taky na max. Výborně. Kam dáme ještě Freddyho? Dáme ho ještě sem, tebe taky dáme. Aha, už nemůžu pokládat. Dobrý, ale mám to všechno na max. No a po tady té vlně, až tady zabijou tyhle ty poslední, tady bude tady ten Freddy, Endo Freddy. Endiák, Freďák. No hele, vypadá to, že ten nedojde ani do druhé zatáčky a bude mrtvej, kámo, sleduj. Ani sem nedojde. No ale vypadá to, že ho dáme. Půl životu pryč. Teprve teďko na něj střílej ty věže. Úplně bez problémů, kámo, sleduj to. Je mi líto, kámo, vypadá, že mi chceš něco říct, ale nic mi neřekneš. Řekneš mi to až na druhé straně. Brány života, nebe, pekla a tak dál. No a tam se právě nachází tohle video, takže dejte like, odběr a čus.